Přátelé, tak my jsme si dovolili vlastně teďka první den po kapání infuzek a tak dále, že Lojzíček, po tom, co mu byla aplikovaná sondička, tak už nebyl poté propouštěn po kapání z hospitalizace. A teď jsme jej propustili z hospitalizace, on si vylezl z pelíšku, teď dostal trenečky a zítra zase na tu hospitalizaci půjde. Je dokrmovaný jít s novou sondičkou. Má v nepořádku játra, jo. On teďka sedí jako chudinka. Běž, chlupatá kuličko, běž od nás. Pojď, kiličku. Tak, ať můžeme natáčet, taky tě máme rádi, to je jasná zpráva. Tak, a Lojzíček bude mít vlastně brzinko vyhotovenou krevní zkoušku. V době, kdy já vám tam zveřejním tohle videjko, my už budeme znát výsledky. A my to tělíčko musíme znovu zaktivovat. Prověřujeme i další fakta, protože i třeba onemocnění toxoplasmóza může narušovat jakoby tělíčko jako takové a sedat na játra, jo? Ono poškozuje nervovou soustavu, ale taky dokáže napáchat velké škody. A když se spustí jedna záležitost, skor u prsáčka, kdy nefunguje vylučování tak, jak má, a prošli jsme si megakolonem, to znamená ucpanými střívky, tak už potom je jakoby to zvířátko je vnímavé na další vlastně záležitosti, co se týče vylučování, vnímavé na zácpy, vnímavé na záněty močového měchýře. A když stačí, aby dostal virózu, už se spustí další x záležitostí a s tím souvisí toxoplasmóza, pozor, kterou nemáme zatím potvrzenou v době, kdy já natáčím videjko, že potvrzení musí proběhnout laboratorně a je to tak, že v podstatě ta toxoplasmóza, když se v životě s ní to zvířátko setká, ona už se z toho tělíčka vyloučí, ale ta informace tam zůstane. A když jde tělíčko do oslabení, druníčku, běž od nás, tak... A už ta informace zůstane v tom tělíčku a když se tělíčko oslabí, tak se ta nemoc může znovu zaktivovat, ale už jakoby drtivě, že napadá nervovou tkáň, že zkrátka a dobře a vlastně to zvířátko nějakým způsobem, no a máme po natáčení, přátelé, jo, protože já jsem se zaklonila, nevím, jak dlouho to ve svém věku vydržím, takhle sedět, uf. Takže mám tady kočičího kamaráda, abyste ho viděli, musím být zakloněná. Musíme Lojzíčko vydržet palečky, ale nechtít po něm, že kdyby to do budoucna nešlo, tak samozřejmě vždycky, když je zvířátko v léčbě, tak to nějakou dobu trvá, než se z toho dostane. Ale kdyby to nešlo, my ho taky nebudeme trápit. On není placatej v tuhle chvíli, přijímá potravu sondičkou, kakáhovínka, on má do té vlastně potravy přidanou laktulózu, aby se neucpával, protože když bere antibiotika, je v léčbě, tak se ucpává. Jinak funguje normálně. A Uvidíme, jak krevní zkouška ukáže játra, jak se to všechno bude vyvíjet, jak se to bude odvíjet a tak dále. Přátelé, takže vy se mějte náramně krásně, my vám za všechno děkujeme. A ozveme se zase, mějte se, pac a pusu, naschledanou.